Ale jinak jeden z krásných příběhů, který si pamatuju a který na mě zůstává a mám vždycky pocit, že ta práce je hrozně důležitá, když si na něho vzpomenu, tak se odehrál už úplně ze začátku snad před 10 lety. Je to příběh Natálky. Shodou okolností jsme s ní točili, nebo s její maminkou jsme točili krátké video o tom, jak rehabilitace, kterou u nás absolvovali, holčičce pomohla. Holčička v té době v podstatě jenom ležela. A ve chvíli, kdy jsme natáčeli, tak maminka viděla na to děvčátko a my jsme byli zády. Najednou maminka byla úplně hotová, začala slzet a podobně, protože ta její dcera krátce po příjezdu z těch sanatorií Klimkovice se poprvé sama otočila asi ve 3 letech, což v té době samozřejmě všechny děti už umí, ale pro tu holčičku s dětskou mozkovou obrnou to byl najednou obrovský pokrok. No a tak jsme měli v záběru maminčiny šťastné slzy a já, když to dneska vykládám po těch 10 letech, tak mě to znova dojímá. Jo, jsem se rozplakala se v týden na začátku, tak utřem make-up.